Tak co, jak vám jak, když na vás míří tohle? Pořád je to v klidu, dokud neudělám tohle. Pořád mám pojistku, ale je to z Číny, takže to může kdykoliv vás selhat. Kam jsi to dostal, Vítku? Já jsem si vadil kameru, víš, tak to ještě chvíli trvalo, než jsem vyšel. Mám? Jsem ráda.